Krásný dobrý den, dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze svobodného vysílače CS studia Tapin Radio. Mým dnešním hostem, který přijal mé pozvání, je předseda strany Národní demokracie Adam Bartoš. Adame, vítej na svobodné vysílači. Vítku, já tě zdravím, děkuji za pozvání a zdravím také posluchače svobodného vysílače. Tak, my jsme spolu měli naposledy rozhovor zhruba před 2 měsíci, tak bajelej voko. Co nového se od té doby odehrálo v Národní demokracii? Jak se připravujete na krajské volby? Jaké kraje jste navštívili během těch měsíců v rámci předvolebních mítingů nebo táborů lidu? Řekněme, rozrůstají se kandidátky Národní demokracie a tak dál. Jednoduše, co se děje nového v Národní demokracii za tu dobu? Dobře, tak ty kandidátky, to je vlastně takové hlavní téma, kterým teď žijeme, nebo aspoň já tím žiju, ale v podstatě celá strana, protože každý člen strany dostal téměř za úkol, aby kandidoval, aby scháněl nějaké lidi na kandidátku, takže teď jsme v procesu odevzdávání těch kandidátních listin. Včera jsme jich odevzdali 8 v 8 různých krajích, dnes další 1, 2 a zbytek podáme zítra, takže k termínu 28. července máme podáno všech 13 kandidátních listin, což znamená, že tedy kandidujeme, jak jsme slíbili, ve všech 13 krajích České republiky. V Praze se letos nekandiduje. A takže to je vlastně něco, čím teďka ta strana žije. A když se ptal, co se vlastně stalo za ty 2 měsíce od chvíli, kdy jsme spolu mluvili naposledy, tak ty 2 měsíce byly vlastně vyplněné scháněním těch kandidátů, protože na stranu naší velikosti to je přece jenom docela velký úkol těch kandidátů, kteří vlastně mohou jít do těch voleb, pokud by byly kandidátky zaplněné celé, tak je asi 670 a to samozřejmě takové množství členů nemáme, takže my jsme otevřeli ty kandidátní listiny všem zájemcům z řad vlastenců, kteří sdílejí naše názory a naše myšlenky a naše postoje. A tímhle způsobem jsme se snažili ty kandidátky zaplnit, takže to jsme vlastně dělali ty 2 měsíce od toho našeho posledního rozhovor, protože jakkoliv to nejsou naše první volby, už jsme kandidovali asi 3krát, tak jsou to naše první krajské volby a tam je to přece jenom trošku jiné, takže taky to pro nás byla nová situace, takže jsme se na to museli různým způsobem připravovat a zjišťovat, co to všechno obnáší. Takže i proto bylo teď v té poslední době méně nějakých těch demonstrací, na které byli lidé zvyklí, protože jsme většinu našich sil napřeli tím směrem sestavení kandidátek a kandidování do zastupitelstva v kraji. Jsou to vaše první volby do krajů. Myslíte, že Národní demokracie se právě proto rozrůstá, že jsou to vaše první volby? Nebo jak bys hodnotil to vaše působení během několika posledních let, kdy vlastně poprvé kandidujete do krajských voleb? Má to zajímavý efekt. Já jsem na jednu stranu rád, když to bylo hodně práce ty kandidátky sestavit a do jisté míry jsem si říkal, že bych možná dělal i něco jiného radši, než takové byrokratické procedury absolvovat. Tak ale na druhou stranu pozitivní to bylo v tom, že je to nějaká zkušenost nová, ale hlavně my jsme vlastně tímto způsobem oslovili nové lidi, potenciální nové členy Národní demokracie, protože ti lidé, kteří se hlásí na kandidátku nebo které jsme nějak znali a oslovili a oni na to přistoupili, tak to jsou v podstatě lidé, kteří, já věřím, že nejenom nám teď jednorázově pomohli ty kandidátní listiny zaplnit, ale že to jsou lidé, kteří dlouhodobě s námi můžou do budoucna spolupracovat a u mnoha z nich už se to ukázalo, že projevili zájem i vstoupit přímo do Národní demokracie, být členy a spolupracovat i na nějakých dalších věcech, nejenom teď v těchto krajských volbách. Takže to je něco, na co se těším. Je to vlastně takový krok, který nás posune dál, protože nám to pomůže utvořit místní organizace tam, kde jsme je dosud neměli. Takže i z tohoto důvodu to byla cena zkušenost. Národní demokracie je samozřejmě v hledáčku mainstreamových médií pro vaší, řekněme, určitou vyhraněnost vůči několika tématům, ke kterým se během rozhovoru dostaneme. Nicméně, nebojíte se právě z tohoto titulu, že s vámi by mohli pracovat lidé, kteří by vám mohli do budoucna třeba uškodit v rámci teda Národní demokracie, nebo máte nějaký striktnější mechanismus, podle kterého posuzujete, zda ten či onen člověk je perspektivní, je vhodný jako kandidát za stranu Národní demokracie? No, odpověděl bych na to asi tím stylem, že ti lidé, které jsme oslovili nebo kteří projevili zájem za nás kandidovat, tak učinili tak po tom, co si pročetli náš volební program. Takže tím je asi dáno, že tam jsou nějaké sympatie a líbí se jim ty myšlenky, které prosazujeme.
což asi odpreparuje nějaké lidi, řekněme, jiných názorů, takže já předpokládám, že ti, co se nám takto ohlásili a chtějí s námi spolupracovat, tak jsou lidé, řekněme, naší krevní skupiny, takže bych se nebál nějaké infiltrace někým, kdo má třeba nějaké jiné úmysly a podobně. A samozřejmě, jestliže jsme otevřeli ty kandidátky lidem, které třeba úplně neznáme, tak my samozřejmě máme i nějaké mechanismy, jak si ty lidi prověřujeme, jestli to nejsou třeba nějací provokatéři. Umím si představit, že kdybych byl nepřítel národní demokracie, tak třeba zkusím z legrace se přihlásit, že bych měl zájem kandidovat a podobně, takže my jsme s tímhle rizikem počítali a všechny ty kandidáty jsme prověřili takovým docela zevrubným způsobem, takže to si myslím, že nehrozí, že by se ukázalo, že se tímhle stylem na nás napojil někdo, kdo by nám v budoucnu uškodil. Naopak já musím říci, že ti lidé, kteří se přihlásili, tak jsou to kvalitní kandidáti a vlastenci upřímní a jsem za to rád a chtěl bych jim takto aspoň všem poděkovat, že měli tu odvahu. My jsme tu kampaně facebookovou, skrze kterou jsme ty lidi lákali, nazvali tak trošku provokativně Máš koule. Tím myslíme, jestli ti lidé mají odvahu kandidovat za národní demokracii a jasně, vůbec za stranu, která prezentuje nějaké myšlenky, které jsou pro ten systém nepohodlné. A já to beru tak, že ti lidé, kteří se odvážili a ohlásili, tak tím prokázali, že se nebojí a že mají prostě odvahu. A tak za to samozřejmě patří dík. Ve zprávě o extremismu za rok 2014 se uvádí, že národní demokracie je silně euroskeptická, vys váš slogan ne Bruselu, přesto jste 23. a 24. května 2014 kandidovali do Europarlamentu, kdy jste obdrželi 0,46% 7109 odevzdaných hlasů. Onen euroskeptismus se potvrzuje Brexitem, samozřejmě. Jací lidé chodí na vaše tábory lidu? K tomu se potom ještě dostaneme, k těm táborům lidu, ale jak s vámi nebo konkrétně s tebou diskutují? Probíhají debaty v klidnějším duchu nebo dochází ke slovním potyčkám, vyhroceným výměnám názorů? No, jestli se ptáš na tábory lidu, jak jsme nazývali ty větší akce, které se konaly minulý rok, takových zhruba dvouměsíčních. A nebo jestli se ptáš na ty, my tomu také říkáme tábory lidu, ale už to jsou spíš takové předvolební mítingy, ale my, protože mně se ten název tábor lidu líbí, tak to ze setrvačnosti používáme i pro tyto menší akce, tak tam skoro nevím, co odpovědět, protože my jsme vlastně ještě nezačali, my jsme měli jenom takový jeden tábor lidu letos. A teď nás čeká 31. července druhý v České Skalici a pak samozřejmě začne ta kampaň, kdy já jsem si řekl, že objedeme ta krajská města a v těch krajích, kde máme nějakou silnější základnu a kde máme lidi na to, abychom objížděli i okresní města, tak uděláme nějakou šňůru po těch okresních městech a to budou ty malé tábory lidu, na které budou lidé chodit a na kterých budeme s nimi diskutovat, takže... No já měl právě na mysli Soběslav, Hradec Králové a podobně. V Hradci Králové to nebyl tábor lidu, tam jsem jenom udělal takovou výpravu, abych tam sehnal ještě nějaké lidi na kandidátní listinu a pak jsem sezval nějaké sympatizanty a přátelé a členy do jedné hospůdky, takže to bylo takové spíš neoficiální. V Soběslavi to bylo zajímavé, tam samozřejmě přišli i naši nepřátelé, takže tam se ozývaly takové různé výkřiky a nadávky a mávali tam na nás transparenty, protože nás považují za fašisty a já nevím koho všeho. Došlo tam také k takové potyčce, kdy my jsme tam měli postavený takový segment hraničního opevnění, tomu říkáme. Takže takovou maketu plotu, jak bychom si představovali, že by měla být Česká republika chráněná s snadným drátem a podobně. A tam došlo k tomu, že ti naši ideoví nepřátelé povalili tady tuto maketu té zdi a trochu nám ji poškodili, za což si vysloužili nějaké trestní řízení a budou muset tu vzniklou škodu uhradit, takže tam spíš došlo k takovýmhle potyčkám. A jinak tam bylo několik desítek lidí, kteří si vlastně vyslechli projevy těch kandidátů a podobně a bylo to až na tuto záležitost v takovém poklidném duchu. Totiž je nám často vytýkáno, že
podobě toho ostnatého teatru chceme znova zavádět praktiky socialismu, bolševismu a tak dále, což není pravda. My naopak potřebujeme docílit toho, abychom jako Česká republika byli chráněni, ale abychom mohli svobodně vycestovat, pokud bychom chtěli. To je dost podstatný rozdíl, ne? Samozřejmě ten ostnatý drát, nebo spíš žiletkový by tam měl být, tak ten je proti těm ilegálním imigrantům, kteří v podstatě nezákonně by chtěli překročit tu hranici, tak to je samozřejmě trestný čin, ilegální překročení hranice, takže myslím si, že by těm lidem v tom mělo být bráněno takto fyzicky nějakou překážkou, jako je plot. Já myslím, že když můžou mít plot v Americe, když můžou mít plot v Izraeli, tak proč bychom ho nemohli mít také? A pro mě v tomhle vzorem Maďarsko, které má krásný plot, a ten maďarský plot byl pro nás vlastně jako inspirací. Akorát jsme nesehnali teda žiletkový drát, tak jsme tam dali ostnatý. No. Totiž Orbán dokonce daroval plot i Makedoncům, to jsem se dozvěděl, takže i Makedonci mají plot. Vypadá to, že Česká republika za sebou je poslední, která nechrání své hranice. No, tak... no možná i v Evropské unii, jo. Za chvíli vystupuje Velká Británie, za chvíli vystoupí i samotný Brusel, Belgie a jiná Česká republika zůstane v Evropské unii. Tak to se snažíme, budeme snažit udělat všechno pro to, aby to tak nebylo. No. To narážím právě na ten váš euroskepticismus. Myslíš si, že po Brexitu je to téma, které se dostává, řekněme, do mainstreamové politiky, do mainstreamového diskurzu českého, protože většinou ti euroskeptici byli považováni za cosi, co je mimo ten hlavní proud informačního spektra, nejenom informačního spektra, ale co se takzvaně nenosí v rámci médií, které jsou konformní s vládním establishmentem. Teď se to úplně mění, takže myslíš si, že by se měly přehodnotit tyhle otázky ohledně Evropské unie? A snažíte se i toto téma vyzdvihnout v rámci těch krajských voleb, byť je to téma, které spíš patří do celonárodní politiky? Určitě, protože krajské volby většinou všechny strany nakonec pojmou, takže tam používají ta velká témata celostátní. Takže my samozřejmě uděláme to samé a budeme mluvit o tom, co lidi opravdu pálí. A já si myslím, že teď to není rozbitá silnice nebo to, že tam není nemocnice v blízkosti, ale že teď nás opravdu všechny trápí ta ilegální imigrace a to, vlastně hrajeme o bytí nebo nebytí našeho národa. Takže tam musí být to téma bezpečnosti a samozřejmě, že a zvlášť pro stranu, jako je naše, kde vlastně vystoupení z Evropské unie, to je takovým úplně základním kamenem toho našeho programu, tak to je věc, kterou tam budeme mít také. Jestli budou nějaká tři hlavní hesla, tak je to pryč z EU, pryč z NATO, pryč s vetřelci, takže ten euroskepticismus, ten tam je obsažen prostě už od samého začátku. A jestli se ptal na to, jak těm myšlenkám napomohl Brexit, tak samozřejmě určitě, protože celá ta debata kolem, která tomu předcházela i ta, která vlastně probíhá teď po tom Brexitu, tak legitimizuje to volání po tom, aby Evropská unie se změnila nebo se rozpadla a podobně. Takže tohle je něco, co samozřejmě nám pomáhá těm euroskeptikům obecně. Na druhou stranu já nejsem úplně přesvědčen, že ten Brexit je takové jakoby vítězství svobody milovných občanů. Ono možná Pyrrhovo vítězství. Do jisté míry je, protože jsem přesvědčen, že lidé volili, že nechtějí v Evropské unii setrvat, myslím Britové, a podobně to je i v dalších zemích, ale já nevěřím tomu, že věci se dějí jako náhodně a že ty elity, které nám vládnou, si neohlídali to britské referendum, takže já osobně jsem přesvědčen, že elity chtěly, aby to referendum takto dopadlo. Nemyslím si, že to bylo něco, co by se jim vymklo z kontroly a že by se to stalo proti jejich vůli. Já jsem přesvědčen o tom, že je to součást plánu a takto si to přáli. Něco zatím bude, určitě to není tak jednoduché, jak to vypadá. A bude v tom nějaký háček. To jako já už nevěřím tomu, že věci se dějí nějak samovolně. A stejně tak, když dnes už skoro každý den slyšíme zprávy o nějakém útoku nebo teroristickém útoku nebo vraždě, tak já už, aniž bych si četl nějaké detaily nebo podrobnosti, tak automaticky předpokládám, že to je činnost tajných služeb a nepřikládám tomu nějakou větší váhu.
Jak je to vlastně s tím vaším názvem? Teď jsem si uvědomil, protože 23. ledna 2014 byla na ministerstvu vnitra zaregistrována změna názvu na Ne Bruselu Národní demokracie. Ovšem 22. prosince téhož roku došlo ke změně názvu na Národní demokracie. Tak jak je to teda s oficiálním názvem strany vaší? Oficiální název je samozřejmě Národní demokracie. Tam to byl název, který jsme používali v době vzniku a používali jsme ho spíše s ohledem na ty evropské volby, které tehdy probíhaly, a byl to takový spíš marketingový tah, že jsme tam dali do názvu něco, co jednoduše vysvětlovalo, o co nám jde, ale z různých dalších důvodů jsme si pak říkali, že pro tu běžnou politickou činnost bude jednodušší používat ten zkrácený název Národní demokracie jako taková, protože vlastně navazujeme i na tu, řekněme, prvorepublikovou národní demokracii. Takže mně osobně se ten název, jaký teď používáme, líbí víc. Ty jsi tu poukázal na národní demokracii toho prvorepublikového typu. Myslíš si, že se nějakým způsobem liší, anebo navazujete na tu tradici kultury, kterou přejímáte od té základní národní demokracie právě za té první republiky? Snažíte se vyzdvihovat nebo akcentovat nějaká témata, zdůrazňovat, které oni měli rovněž? Určitě, protože ona to byla strana, která mnohem byla podobná té naší. Řekněme, že když my vystupujeme proti těm havlistům a pravdoláskařům, tak tehdy národní demokracie byla takovým ideovým protivníkem Hradu a Masaryka, což byla přesně taková ta skupina lidí, která odpovídá tomu, co dnes nazýváme právě havlisty a pravdoláskaři a podobně, takže v tomto smyslu máme podobné ty cíle. A navazujeme na tu národně demokratickou stranu především v tom smyslu, že pro nás je důležitá ta otázka slovanské vzájemnosti. To bylo velké téma Karla Kramáře, jakožto předsedy té národně demokratické strany a prvního ministerského předsedy Československa. Byl to člověk, který miloval Rusko, miloval slovanské země a snažil se je spojovat, a to si myslím, že v dnešní době je velice důležité, takže v tomto směru hlavně chceme na tu národní demokracii prvorepublikovou navázat. Zkusme se přesunout do současnosti. Mám tady zprávu o extremismu za rok 2014. To je už takové zajímavé psaní, ne, že bych si to četl přímo před spaním, ale tak jsem se na to trošku podíval, protože mě to zaujalo. A tady se píše přibližně toto. Pokračovala krize pravicově extremistické scény, docházelo k další fragmentaci, poklesu aktivit ve veřejném prostoru. Pravicově extremistická scéna hledala jiná než protiromská mobilizační témata. Začala akcentovat islamofobii a obranu evropských, respektive národních tradic a kultury. Co bys shledal tak pravicově extremistického, Adame, na obraně národní tradice a národní kultury? Samozřejmě nic, je to celé vymyšlené, vycucené z prstu, oni prostě musí prokázat nějakou činnost, takže ti pánové se tam kousají nudou do zadku a zároveň mají nějaké zadání, aby vyšli vstříc těm požadavkům, které jdou z vlády, takže oni musí vypracovávat podobné nesmyslné zprávy. Tam to postrádá jakoukoliv logiku, když se nad tím zamyslím, tak oni na jednu stranu nám vytýkají, že jsme vlastně rozštěpení, že jsme vlastně marginální, že z naší strany nehrozí tomu systému žádné jakoby nebezpečí, protože to jsou malé, nepodstatné skupinky, a přitom na druhou stranu se o nás vyrábí takovéto zprávy, takže tomu vlastně nerozumím, o co jim jde, tak buď jsme pro ně nějaké nebezpečí, nebo nejsme. To by si měli ujasnit. My se tady těm věcem samozřejmě bráníme. Já nevěřím tomu, že to má nějaký velký význam v tom smyslu, že bychom vyhráli nějaké soudy, ale už z principu se musíme bránit podobným nařčením, takže my jsme několikrát komunikovali s ministerstvem vnitra, odmítali jsme vlastně to, abychom tam byli uvedeni v té zprávě o extremismu, protože jsme řádně zaregistrovaná strana. Ministerstvo vnitra nás uznalo se vším všudy, takže jsme součástí toho politického systému, jakkoliv jsme protisystémová strana, tak ale jsme strana legální, a proto není důvod, abychom byli někde vedeni jako nějací extremisté, takže to je spor, který dlouhodobě vedeme s ministerstvem vnitra. A potom, co jsme dospěli k názoru, že nemá smysl si s ním vyměňovat dopisy, protože takových dopisů jsme poslali několik a vždy nám přijde ta stejná odpověď, tak jsme se rozhodli, že podáme žalobu na ministerstvo vnitra, což je vlastně věc, kterou připravujeme v tuto chvíli. Náš právník to právě v těchto dnech sepisuje a myslím si,
jestli že během léta to podáme, protože budeme chtít, aby nás ministerstvo vnitra samozřejmě vyškrtlo z té zprávy, aby se nám omluvilo, aby nás vyškrtlo ze všech těch čtvrtletních zpráv o extremismu i z těch celoročních souhrnných zpráv. Takže to je něco, co si nechceme nechat líbit a tu nálepku se budeme snažit ze sebe tímto způsobem setřást. Zpravodajci a analytici spočítali, že v roce 2014 bylo na území České republiky zaznamenáno 291 akcí pořádaných politicky extremistickými subjekty, takzvanými. To je taková floskule. V roce 2013 bylo těchto akcí zaznamenáno celkem 272. Co znamená podle tebe politicky extremistická akce? Protože politicky extremistická akce, to je, jak jsme se tady o tom už teď trošku bavili, je to akce, na které se neshromáždí, řekněme, politický mainstream. Ovšem, extremistická akce může být fakticky označováno dnes cokoliv, protože já jsem kdysi četl nějaký článek rozdíl mezi terorismem a antiterorismem. A ono je to vlastně v podstatě to samé, protože autor tam líčil, že vlastně terorista je ten, s kterým nejsme kamarádi a kterým proti nám činí násilnické zločiny. A antiterorista je zase ta druhá strana, která dělá fakticky totéž. To znamená, že tam není žádný podstatný rozdíl. A je rozdíl vlastně mezi nějakým extremismem, protože extremismus, pokud 85% lidí je proti přijímání uprchlíků, tak nemohou pořád používat tento termín. Mm-hmm. Už to neplatí na ty lidi, jo? To jsou ty hrátky se slovy, mě to připomíná, já jsem zase včera zaznamenal nějakou zprávu, že je tady snaha zpřísnit zákon, kterými se bude trestat schvalování teroristických činů, což je věc, která určitě není namířená proti těm teroristům, jak je chápou média a jejich nějakým příznivcům, ale je to zase věc, která bude namířená proti nám občanům, protože si umím představit, že shromáždění nespokojených občanů, kde se bude něco provolávat nebo kde se vydá pochod nějakým směrem, tak že to bude označeno tím systémem, tím režimem za nějakou teroristickou hrozbu, takže to jsou přesně zákony, které se tváří, že jsou proti těm našim jakoby nepřátelům civilizačním, ale ve skutečnosti jsou proti občanům jako takovým. A je, protože se teroristy potom staneme my sami v našem vlastním státě. Samozřejmě, oni s tím takto počítají, že nás označí za ty nebezpečné jedince, za ty osamělé vlky nebo organizované nějaké skupiny, které chtějí převzít moc a přitom ve skutečnosti nám jde jenom o to, že se chceme bránit. Takže to je ta hra se slovy a podobné je to i s tím extremismem. Tady se dělají a provádějí neskutečné kampaně právě proti národní demokracii a proti dalším alternativním stranám, které jsou protiuprchlické a vyhraněně ostře protiuprchlické. Označují nás za radikály a nevím co všechno, ale když si vlastně to srovnáme s lidmi, kteří odpalují bomby, kteří sami sebe odpalují, kteří lidi přejíždí náklaďáky, kteří se kolem sebe ohání sekerami, mačetami, noži, tak to jsou ti radikálové. A od těch se v podstatě podávají jenom informace, že tohle a tohle provedli, ale že by se konalo nějaké odsouzení opravdu v tom rozměru, v jakém se věnuje ta kampaň nám, co by těm radikálům, tak to vůbec tak není. Jo? Tak člověk se potom zamýšlí, kdo vlastně je ten terorista, kdo vlastně je ten násilník a ten radikál. Je to přesně tak. Já si neumím představit, že by na základě těchto zákonů gumových, které jsou přijímány a budou přijímány, že by byl odsouzen nějaký cizinec, který by třeba na Facebooku vyjadřoval potěšení z toho, že někde v nějakém městě došlo k nějakému teroristickému činu ze strany třeba těch muslimů, ale umím si představit, že tyto zákony budou použity právě proti lidem, proti nám, proti domorodcům, řekněme, evropským, kteří jsou nešťastní a frustrovaní z té situace a kteří třeba volají potom, aby vznikly nějaké domobranecké hlídky a podobně, protože to je to, čeho se ten systém bojí, že lidé vezmou spravedlnost do svých rukou, začnou se ozbrojovat a podobně. A na tuto situaci právě se už chystá tím, že schvaluje dopředu zákony, které pak budou použity proti nám, protože jak jsme třeba viděli teď ve Francii, tak podle mě jediný důvod toho masakru s tím kamionem byl ten, aby francouzský prezident mohl protáhnout
ten výjimečný stav. To stané právo. Takže tak to přesně všechno je, a proto jsem říkal, že když se něco stane, tak je to všechno podle mého názoru součástí jejich nějakého dlouhodobého plánu. Čímž ale neříkám, že je marný jakýkoliv náš odpor nebo boj nebo něco takového. Naopak já hluboce věřím tomu, že jakkoliv oni mají své plány, a ty plány jsou třeba i několik desetiletí staré a několik desetiletí připravované, tak stejně nakonec se tam objeví nějaká chyba v tom systému a ten zdravý selský rozum a spravedlnost a dobro nakonec vítězí. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Mým dnešním hostem je Adam Bartoš, předseda strany Národní demokracie. V jakých krajích má Národní demokracie, Adame, tradičně největší základnu elektorátu, popřípadě sympatizantů? Lze to nějak taxativně vymezit, specifikovat? Jedná se o Prahu, Jihomoravský kraj, Ústecký kraj, Karlovarský, Moravskoslezský, nebo tam vlastně tradičně mají pravicovější strany nebo strany pravicovějšího zaměření podporu? Jsou to ty kraje, nebo jsou to ještě nějaké další? Uvidíme, to je spíš otázka, kterou tě poprosím, aby ses nechal do nějakého příštího rozhovoru, který bude v volbách, protože v těch volbách se to právě ukáže, kde v kterém kraji máme nějakou podporu třeba větší než jinde. Zatím nemám nějakou zkušenost, ze které bych mohl na takovou otázku odpovědět teď, protože když jsme kandidovali v těch evropských volbách, ve kterých je vlastně celá Česká republika jedním volebním obvodem, tak tam samozřejmě ta podpora v těch krajích byla tak rovnoměrně rozmístěná, že se nedalo říct, že bychom někde byli silnější a někde slabší. Tam to bylo opravdu skoro všude nějak podobné. A pro mě samotného bude zajímavým zjištěním, jak to po těch 2,5 letech teď bude, protože samozřejmě za těch 2,5 let se stalo mnoho. My jsme tehdy kandidovali jako strana neznámá, teď přece jenom i přes tu mediální blokádu jsme trochu známější, takže já sám se těším na ty výsledky, protože pro mě budou zjištěním zajímavým, jelikož naše strana nefiguruje v žádných průzkumech předvolebních a podobně. Takže pro mě to bude vlastně jediné nějaké vodítko, ze kterého budu moci poznat, jaká je ta naše síla a kde je ta podpora našich voličů. 16. srpna 2014 jste uspořádali protest proti gay a lesbickému festivalu Prague Pride. Tvůj postoj, respektive postoj Národní demokracie, není příkře odmítavý proti homosexuálům, ale spíše proti snahám zviditelňování se na podobných festivalech glorifikující tyto sexuální preference. Pokud to správně chápu, zkus to posluchačům nějak ozřejmit, aby v tom měli jasno, protože já se mnohdy setkávám s tím, že Národní demokracie by nejraději zlikvidovala všechny homosexuály, což samozřejmě se naprosto neslučuje s realitou. Tak to samozřejmě o nás tvrdí naši buď nepřátelé, nebo naši konkurenti, řekněme ti kolegové z těch konkurenčních stran, se kterými nás třeba pojí ten společný názor na tu krizi kolem imigrantů, ale rozcházíme se třeba v těch nějakých dalších tématech, jako je otázka rodiny a podobně. My jsme samozřejmě zastánci toho, že rodina by měla být tradiční, muž, žena, děti, a nejsme vůbec liberálové, kteří by dávali nějakou volnost tomu, že si člověk může zvolit, jaké chce pohlaví a v jakém svazku chce žít a podobně. Takže to my nikdy takové věci podporovat nebudeme. Na druhou stranu proti homosexuálům jako takovým nevystupujeme, protože nemáme důvod, nemáme proč. Já to beru jako nějakou odchylku od normálu a těm lidem se nějak jako neposmívám a podobně. Ale co nám vadí, je zaprvé to, co jsi zmínil, ty jejich takové exhibice, které jsou prostě nechutné, oplzlé. Je to něco, co je prostě bezpečnostním rizikem, zdravotním rizikem, co nějakým způsobem poškozuje morálku a podobně. Takže proti takovým věcem vždycky budeme vystupovat a z toho důvodu alespoň symbolicky podpoříme ten letošní protest proti Prague Pride. Já se přiznám, že tím, že se zaměřujeme letos na ty volby, tak pro nás budou prioritní ty předvolební mítinky a nechystáme letos nějakou velkou akci, kterou bychom chtěli protestovat proti Prague Pride, takže se jenom připojíme k tomu, co už dělají jiní.
A ta druhá věc, kterou samozřejmě máme a která je někdy jakoby nepochopena a je nám proto vytýkáno, jako kdybychom byli proti homosexuálům, tak to je to, že se nám nelíbí ty jejich neustálé požadavky, které se zvyšují a které jdou dál a dál. Aha. Vys například snaha prosadit adopci dětí homosexuálními páry, což je něco, co samozřejmě jsme všichni tušili, že nastane, ale byli to právě ti homosexuální aktivisté, kteří se dušovali před několika lety, když se bojovalo o registrované partnerství, že tím to skončí. Žádné homoadopce nebudou a samozřejmě, že teď už jim zase otrnulo a zase chtějí jít dál tou salámovou metodou, takže teď požadují ty adopce dětí. A dokonce jsou tak drzí, pro mě je to úplně nepochopitelné, že i popírají to, že by tehdy před těma, já nevím, 6 lety říkali, že s tím registrovaným partnerstvím se spokojí a že už jako nic dalšího nebudou požadovat. To tehdy skutečně říkali, já si to pamatuji, ale přesto teď v té debatě, kterou rozvířela ona poslankyně ČSSD, tak ti aktivisté té komunity tvrdí, že nikdy nic takového neslibovali a že to je přirozené, že chtějí jít dál v těch svých požadavcích a tak dále, což mě připadá naprosto nehorázné. Takže proti tomu samozřejmě my vždycky budeme, Národní demokracie bude proti těmto věcem a nejenom, že nikdy nedopustíme, aby nějaké adopce dětí homosexuálními páry byly, ale pokusíme se i vrátit ty věci zpátky, takže i registrované partnerství bychom zrušili, kdybychom se dostali k moci. Vrátili bychom to tak, jak to bylo, že samozřejmě ze strany státu by mělo mít podporu jenom klasické manželství muž a žen. Ale to je víceméně stejné, jako když si říkal a poukázal si na tu skutečnost, že v mnohých dalších věcích se s dalšími subjekty, se kterými spolupracujete, rozcházíte. A to je přesně ono. Pokud si sjednotíme jako alternativci na té jedné otázce, což je uprchlická krize a nepřijímání uprchlíků, nejenom podle našich měřítek, ale i podle evropských kvót a dalších restriktivních opatření, které víceméně se Evropská unie snaží na nás vynutit, tak je vlastně jedno, kdo s kým spolupracuje, pokud se sejdeme na této otázce. My se nemusíme poplácávat po ramenou, my se nemusíme kámošit, my spolu nemusíme sdílet všechno do poslední tečky, do poslední čárky, ale stačí na této otázce, protože to je důležité. Samozřejmě, já se přiznám, že nerozumím právě těm výhradám, řekněme těch konkurenčních stran, které tvrdí, že máme podobný názor na to, co se teď děje, ale kvůli tomu nemůžeme spolupracovat. To je přece samozřejmě úplný nesmysl. My vždycky budeme mít různé názory na různé věci a nechápu, proč se někdo přesto nemůže nějak přenést a proč musí řešit, že já si ještě myslím to a to o tom a tom, když přece všichni víme, že nám teče dobo, takže bychom měli jít společně a snažit se změnit to, co nás teď trápí vlastně ze všeho nejvíce. Že? A to je právě ten problém s tím, že naše elity nám sem cpou nějaké cizince, kteří to tady mají rozvrátit. Jak by si komentoval vývoj dnešní situace, kdy dochází k četným teroristickým útokům ze strany muslimů na izraelském území a reakce Izraele, zjednodušení držení střelných zbraní pro osobní ochranu, o čemž rozhodl izraelský ministr veřejné bezpečnosti Gilad Erdam. Evropská unie jde přesně opačným směrem, čili stěžování podmínek držení legálních zbraní pro osobní ochranu? To je otázka. To má zase několik rovin. Samozřejmě, já říkám dlouhodobě, že bychom si měli vzít Izraele po naučení, protože oni některé věci dělají správně. Třeba například to, že nepouštějí žádné přistěhovalce do své země. Takže i třeba tenhle krok, to je něco, co bychom správně měli mít také, zjednodušit držení zbraní. Ale problém je ten, že nám tady vládnou lidé, kterým nejde o žádné naše zájmy národní. Vládnou nám cizinci a ti nemají žádné sympatie a žádné vřelé city k našim lidem, k nám, k této zemi, k naší vlasti, k tomuto národu. Takže jim je úplně jedno, co s námi bude. A ve skutečnosti si přejí rozvrat všeho toho, takže oni jdou naprosto opačným způsobem a než co by normálně politik měl dělat. Takže i proto se snaží zakázat držení zbraní nebo co nejvíce to znepříjemnit, protože vědí, že ozbrojený lid se jen tak nedá, takže takhle bych to viděl. Ale řekl bych ještě k tomu jednu takovou výhradu. Tam to není úplně pozitivní v tom smyslu, že
ti Izraelci se ne úplně dobře chovají k těm svým sousedům, protože já nevěřím tomu, stejně jako jsem řekl, že nevěřím, když si v mainstreamu přečtu něco o nějakém teroristickém útoku, tak stejně tak nevěřím tomu, že všechny ty útoky, o kterých slyšíme v Izraeli a podobně, takže že jsou takhle jako opravdové, autentické a upřímně míněné. Já stejně tak si myslím, že i v těchto případech často jde o nějaké kroky těch tajných služeb, aby vlastně ta veřejnost izraelská byla neustále udržována v nějakém napětí a strachu, a aby se právě mohly schvalovat takové nějaké zákony, které té zemi mají pomoci. Takže je to něco... Tam angažuje Mossad a takhle. Jsem o tom přesvědčen. Je to něco podobného jako ten případ toho francouzského prezidenta a toho staného práva. Takže je to taková uměle všechno vytvářená realita, virtuální realita. A ta má výhrada směřuje i vůči tomu, že Izraelci se nechovají úplně dobře k Palestincům. Jsou tam prostě samozřejmě nějaké letité spory a Izraelci mají často máslo na hlavě. Není to ten spor, není vůbec černobílý, že by Izraelci byli ti dobří a Palestinci ti špatní. A samozřejmě vím, že Palestinci jsou lidé, kteří žili v té zemi daleko dříve, než tam přišli nějací Židé z Evropy, takže v tomhle ohledu mají třeba částečně nějaké mé sympatie, že se snaží vzdorovat tomu té vojenské mašinérii a podobně. Tam je ještě ten problém, že Izraelci vystavují pořád nové a nové osady na palestinských územích, že oni se nespokojí už s tím územím, které oni mají, ale snaží se rozšiřovat ten stát Izrael pořád dále a dále. I navzdory, já si pamatuju, že byla takzvaná roadmap, nazývali to silniční mapa, to bylo ještě za dob prezidenta Bushe juniora, a tam se oni snažili ten Izrael donutit k tomu, aby nevystavoval další a další osady právě na palestinských územích. Oni tak nečiní a oni pořád staví nové a nové osady. Ano, souhlasím naprosto. Protože já vím, že třeba před, nevím, 2-3 lety, než vypukla uprchlická krize, tak mnohé země se vykazovaly poměrnými sympatiemi vůči Palestincům, což s příchodem muslimských uprchlíků utichlo, takže teď už ten konflikt není tak, řekněme, vyhraněný, tak jak to bylo třeba dřív, že ti Palestinci byli ti hodní, utlačovaní, ti Židé, ti zlí, kteří je perzekuovali, řekněme, teď už to není tak vyhraněné, ne? Jo, je to přesně tak, jak říkáš, a stejně tak si myslím, že je to i s tím terorismem v Evropě, protože každý takový a podle mého názoru uměle vyvolaný teroristický útok nahrává vlastně Izraelcům v tom smyslu, že vzbuzuje u nás Evropanů jakési sympatie s Izraelem, a oni vlastně sází na to, že my budeme nějak s nimi soucítit a že vlastně máme pocit, že jsme na stejné lodi, že máme podobné nebezpečí a že teď už jim konečně rozumíme, protože to máme i tady. Takže se víc vžijeme do té jejich situace a budeme je podporovat. Já si myslím, že to je částečně i záměr, abychom vlastně nějakým způsobem jako evropské země byli zataženy do toho blízkovýchodního konfliktu, který nás vlastně vůbec nemusí zajímat. To jsou spory, které mají prostě Izraelci se svými sousedy a pomocí tady této geopolitiky, tak oni se snaží nás do toho sporu nějak zatáhnout na svoji stranu a tak dále. I z toho důvodu vznikají různé strany v Evropě, které, se kterými můžeme mít společné to, že třeba kritizujeme tu migrační vlnu a podobně, ale tyto strany zároveň velice velebí a glorifikují Izrael jako takový. A to vidíme i u nás na té naší české politické scéně, že tady byl takový subjekt, který byl monotématický, kritizoval islám, ale jedním dechem také zároveň neustále vyjadřoval podporu Izraeli a podobně. A já jsem si říkal, co to vlastně je za stranu, protože oni mají hájit naše zájmy, české zájmy. Oni přitom neustále deklarovali, jak je třeba soucítit s Izraelem a podobně. A měli to dokonce i ve své grafice, na hlavičce facebookového profilu a podobně. Asi, kdo mě poslouchá, tak pochopil, že jsem tím myslel
napsal blog proti islámu. Já jsem trošku v legraci říkal, že ta zkrátka BPI znamená blok pro Izrael a že zkrátka IVČRN znamená Izrael v České republice nastolíme. Takže to je trochu moje kritika na tato hnutí, která vlastně obdobně jsou v každé evropské zemi a která právě mají uměle vytvářet nějaký pocit sounáležitosti s Izraelem. 26. listopadu roku 2014 Národní demokracie pořádala shromáždění v Praze před zastupitelským úřadem Spojených států amerických proti vměšování USA do vnitřních záležitostí České republiky. To samozřejmě přetrvává až dodnes, a co víc, probíhá to ve stále intenzivnější rovině. Ať si vezmeme americkou Národní nadaci pro demokracii, Freedom House, Mezinárodní republikánský institut, Národní demokratický institut nebo právní iniciativu pro střední a východní Evropu, nebo americkou advokátní kancelář, která shromáždila všechny výroky na adresu USA Nelly Liskové a žádala příslušné úřady o jejich odstranění. To jsem docela koukal, když jsem měl rozhovor s paní Nelly Liskovou. Ona mi to řekla, já jsem o tom teda vůbec nevěděl. No to se přiznám, že o tom taky nevím a to je neuvěřitelná zpráva. No, to je neuvěřitelný. Žádný precedens pro to vůbec není vytvořený, nevím, jak se mohli dovolit. Ale jaké jsou podle tebe nejkřiklavější prvky vměšování, jakýsi arzenál nátlakových nástrojů nebo vlivových kanálů, řekněme, které používají americké instituty zastřešené právě americkou ambasádou u nás? No tak je to právě ta činnost těch neziskových organizací, kterou jsi zmiňoval. To, že mají zaplacené novináře a pak jsou to samozřejmě nějaké intervence amerického velvyslance, který mi už je pověstný a není to jenom ten současný, oni to mají v popisu práce, takže vlastně každý americký velvyslanec si tady osobuje právo radit tu prezidentovi, tu premiérovi, tu se schází se státními zástupci, tu se schází se soudci nejvyššího soudu, ústavního soudu a podobně. Tu navštěvuje cikánská geta a říká, jak bychom se měli chovat správně k cikánům a podobně. Takže to jsou neuvěřitelné věci. V tomhle se mně líbí přístup prezidenta Zemana, který se nebojí občas toho amerického velvyslance uzemnit. Projevuje se to samozřejmě i v tom tématu, které jsme tady už nakousli, a to je podpora těch Prague Pride pochodů, vůbec toho tématu. Čapiro první řadě, že jo? Ano, samozřejmě, tak on je samozřejmě jako sám homosexuál, ale má to samozřejmě i jako popisu práce, takže americké ambasády všude po světě jsou tím proslulé, to není jenom případ teda České republiky, ale v Německu a v dalších evropských zemích vyvěšují duhové vlajky na své zastupitelské úřady a podobně, takže jako měla Amerika téma lidských práv někdy v 80. letech, tak dneska jsou to ta údajná práva tady těch LGBT, já nevím, jak se to dál jmenuje, komunit, které jsou jenom zástěrkou k tomu, aby Amerika prosazovala nějaké své ekonomické a politické zájmy všude po světě. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Mým dnešním hostem je Adam B. Bartoš, předseda strany Národní demokracie. My si dáme krátkou písničku a po písničce budeme pokračovat v druhé polovině pořadu, kde probereme některá aktuální témata. Takže zůstaňte s námi, vydržte s námi, po písničce jsme opět zpátky. Hezký večer. Dobrý večer, vážení posluchači, vítáme vás opět v druhé polovině dnešního pořadu ze studia Tapin Radio na Svobodném vysílači CS. Zdraví vás Vítek a spolu se mnou je mým dnešním hostem Adam B. Bartoš, předseda strany Národní demokracie. Adam, já tě ještě jednou vítám u nás. A já ještě jednou zdravím posluchače Svobodného vysílače. Tak, my jsme před písničkou řekli, že budeme řešit nějaká aktuální témata a mám tady takové trošku úsměvnou událost. Jarda Adam si vzal na mušku Matěje Stropnického, kterému pěkně odplit v tramvaji řekl, co si o něm myslí. Podle mě, pokud by většina vyžraných tovarů jezdila městskou hromadnou dopravou, nikoli auty s řidičem, tak tyto incidenty by se množily jako houby po dešti. Co si o tom celém incidentu myslíš, Adame? Co mu Jarda tak otřesného řekl, že se z toho mladý Stropnický duševně zhroutil, sesypal a že kvůli tomu stropil takové hysterické scény? Tak já jsem samozřejmě u toho nebyl, takže nevím, co přesně zaznělo. Mám to jenom z médií nebo z nějakých nezávislých médií, které...
nemluvil se s Jardou. A s Jardou jsem se teda ještě od té doby nesetkal, abych se ho na to přeptal, ale zaujala mě samozřejmě ta výše té pokuty, kterou on dostal. Je to celé zase nehorázné a ukazuje to jenom to, že ti politici se bojí, protože Stropnický je synem vlivného tatínka, takže je to takový, já bych řekl, prominentní spratek, který využívá toho, že ta rodina je v tom systému velice pevně zakotvená a myslí si, že má nějaký nadstandardní nástroje, jak fungovat. Takže to je celé spíš jako úsměvné. Já teda lituju Jardu, že bude muset, nebo už asi zaplatil tu pokutu, ale to je asi tak všechno, co bych k tomu chtěl říct. Pokud by se vyskytl ten správný čas na tom samém místě, pustil by si se také s ním do nějaké verbální interakce, řekněme? Asi jo, protože to bych si samozřejmě nenechal ujít takovou příležitost. Ostatně oni to dělají i tím mý nepřátelé. Mně už se stalo několikrát, když jsem cestoval v metru nebo v tramvaji, že ke mně přišel nějaký ten pravdoláskař a vytkl mě slovně, že to, co dělám, že je prostě neskutečné, že bych se měl stydět za sebe a podobně. Takže asi kdybych tam potkal Matěje Stropnického, tak bych mu něco řekl. Takže v tomhle smyslu naprosto rozumím Jardovi. Adamovi, co udělal, a asi by to udělal každý další návštěvník těch našich demonstrací, protože samozřejmě ta zloba lidí vůči těm politikům, ta je tak veliká. A já se jenom divím, že oni se ještě takto cítí jako uraženě a dotčeně, protože oni samozřejmě musí počítat s nějakým nesouhlasem, když jdu do politiky a prosazuju nějaké názory. Notabene názory, se kterými nesouhlasí drtivá většina národa, tak se pak nemůžu divit, když mě někdo pozná v tramvaji a začne na mě něco pokřikovat. A pokud vím, tak tam nedošlo k nějakému fyzickému útoku, bylo to všechno jenom v rovině nějakých slovních obratů, takže o to je to trapnější, že si takto stěžuje a že zřejmě využívá toho svého postavení a že ten úřad Prahy 3 nebo co to bylo za městskou část, že mu takto vyšel vstříc a vyměřil tak vysokou pokutu tomu Jardovi. Jak ty osobně, Adame, reaguješ na podobné výtky agresivních výpadů, které na tebe jsou značeny právě v terénu těmi pravdoláskaři, protože ono se říká, že my jsme ti nenávistní, ale mnohdy to tak není, protože mnohdy jsou nenávistnější oni sami, když člověk nesouhlasí s těmi jejich pokřivenými světonázory. Já na to většinou nějak nereaguji, ono ani není čas, protože ti lidé se nechtí až tak jakoby přijít nebo argumentovat, nebo nechtějí diskutovat. Nejde jim o nějakou diskuzi, že by jsme si vyjasnili ty věci a že bychom si třeba i vysvětlili něco. Oni často jenom to berou, takže řeknou nějakou svoji nadávku a zase odejdou. Takže částečně to na mě působí dojmem, že se i bojí té diskuze, že vlastně mě mají nějak zaškatulkovaného, tak si tak pomysleně nade mnou uplivnou a jdou raději dál, než aby diskutovali, protože by třeba přišlo na to, že jejich argumenty jsou scestné a tomu zřejmě se snaží nějak předejít. Takže nemám žádnou zkušenost, že bychom někde se dostali do nějakého slovního konfliktu, který by vedl k něčemu dalšímu. Většinou je to takto jenom krátké, několika vteřinové. Ty jsi zmínil i ty tábory lidu, ten poslední, myslím, že v Soběslavi, kde byli i vaši odpůrci, tam docházelo také k slovním potyčkám, respektive i na tvou adresu, nebo jak to tam probíhalo, protože byli tam vyloženě lidé, kteří narušují cíleně ty demonstrace, protože oni nejsou schopni si uspořádat svoje demonstrace a cíleně narušují demonstrace právě nás. Jo. To je takový docela zajímavý, protože oni vědí, že jim by se tam tolik lidí nesešlo. No, tak se samozřejmě přiživí na demonstraci oponentů a mají pocit teda, že jakože bojujou za tu demokracii, za ty svoje názory, že jsou přece ve svobodné zemi, tak si mohou svobodně říct ano, ale také si uspořádají svoji demonstraci. Uvidíme, kolik lidí bude v jejich táboře a kolik v tom našem. Jo. Přesně tak, my jsme se nad tím právě usmívali už před rokem, kdy jsme viděli ten nepoměr mezi tím, kolik lidí chodí na ty demonstrace proti imigrantům a kolik lidí chodí podpořit tady ty jakoby protidemonstrace.
kdy to byly řádově jenom desítky lidí, kteří si tam sedli na zem. Na druhou stranu teď přece jenom vidíme, že trošičku posiluje tady to hnutí, ale to je dané ne snad tím, že by narůstal přirozený odpor nějakých obyvatel vůči tomu, co my říkáme, ale je to zase uměle vytvořené, je to placené, je to podporované těmi různými neziskovkami. Ti lidé tam podle mě nechodí vyjádřit svůj svobodný názor, oni tam chodí, protože za to dostávají peníze. A když jsme viděli ve zprávách nějaké záběry z té demonstrace, která teď už nevím, kdy přesně proběhla, ale předcházely tomu ty takzvané útoky na pražské kavárny, kdy byly počmárané, posprajované nějaké podniky, které patří té havlistické klice, tak to přesně bylo, a zase se dostáváme k té obdobě těch teroristických útoků. Já nevěřím ani na vteřinu, že by to bylo něco opravdového, že by tam skutečně někdo z toho protiimigrantského tábora načmáral něco na zdi. Já jsem naopak bytostně přesvědčen, že si to udělali sami, nebo že nějaké tajné služby se v tom angažovaly a že policie vlastně nekonala, nechala ty věci proběhnout, protože není možné, aby došlo k takovým věcem, když máme dnes spoustu kamer a vlastně každý takový pohyb by byl někde zaznamenán, takže já si myslím, že za blahosklonného nedívání se policie tady ti aktivisté nebo nějací další lidé počmárali, posprejovali své vlastní zařízení, aby pak mohli naříkat, jak se jim vlastně ubližuje, jak tady roste nějaký extremismus a fašismus a podobně. A následně se pak konala ta akce, která měla jako ukázat na to nebezpečí těch extremistických názorů v naší společnosti. A tam se ukázalo, že těch lidí už bylo jakoby víc, ale proč to celé říkám je, že tím chci vysvětlit, co jsem říkal před chvílí, že to je celé placené a je to podporované médii, je to celé zveličované, takže těch lidí v podstatě, kteří protestují proti nám, není víc, než bylo před rokem. Ale jenom zafungovalo to, že jsou lépe placení, že jim už radí nějací profesionálové, že se do toho zapojili nějaké neziskovky. A zase jsme u té Ameriky, u té americké ambasády. To jsou věci, za kterými musíme hledat tady ty síly. Takže oni jsou vlastně ti, kteří vyvolávají tu nenávist anebo napětí ve společnosti. Když si vezmeme třeba ten útok v Nice, tak tam je třeba pozoruhodná skutečnost, že ti policisté stříleli do toho náklaďáku, ale nestříleli po pneumatikách. Logicky všichni policajti střílí do pneumatik, aby ten kamion nemohl dál jet, že jo. Jo, anebo třeba ten útok toho Izáka, myslím té, 42 let mu bylo, toho muslima, na té Letné, tuším, v nějakém parku, odehrálo se to na konci ledna, na začátku února, na přelomu těchto dvou měsíců, a policie také to vyšetřila a zkonstatovala, že se ten útok nestal a že on si ten útok vymyslel. To je pravda, to jsem také zaznamenal, takže to jsou samozřejmě takové... To je takový židovský jméno, ten Izák. To byl muslim, jo. Které se potom nehodí tomu druhému táboru. Oni vždycky jenom vypustí nějakou takovou kachnu, aby trochu usměrnili to většinové mínění, a ono se potom posléze ukáže, když se do toho pustí orgány činné v trestním řízení, že to bylo celé vymyšlené. Ty jsi na svém facebookovém profilu zveřejnil výzvu Chceš zažít vyoknění Bohuslava Sobotky, vol národní demokracii. Vysvětli posluchačům, co to znamená, protože spousta z nás by vyoknění zažilo velice rádo, jenže nevíme konkrétně jak, takže jaké je to řešení? No to mě napadl takový bonmot, protože mně se líbí to slovo, se kterým přišel můj kolega, místo defenestrace, což je slovo latinské, tak používá hezký český výraz vyoknění. Já si myslím, že by se mohl ujmout, nebo že se už možná ujal. A když jsem přemýšlel nad tím, co jsem sliboval, nebo po čem jsem volal několikrát na táborech lidu, že by to chtělo, aby ten, nejenom tato vláda, ale vůbec celý ten režim se nějak vyměnil, změnil, a často se v té souvislosti ozývá z davu, že by to chtělo právě tu defenestraci nebo vyoknění.
A když zároveň přemýšlím nad tím, že to není tak jednoduché, protože ten systém má docela dost nástrojů, jak se tomu bránit. No právě. Jsem si řekl, tak zkusme tu defenestraci, to vyoknění udělat symbolicky, protože nám se prostě nepodaří proniknout někde do Strakovy akademie a tam někoho vyhodit z okna do hnoje. Ale můžeme to udělat symbolicky v den těch voleb a ono to může mít ten efekt, že když by ty protiimigračně zaměřené strany nějak uspěly, tak to samozřejmě bude znamenat z dlouhodobého hlediska, nemyslím teď jenom v krajských volbách, ale hlavně v těch volbách příštích sněmovních, tak to bude znamenat odchod Bohuslava Sobotky ze Strakovy akademie a když to bude úspěch velký těch stran, tak to bude možná znamenat úprk Bohuslava Sobotky, anebo pád Bohuslava Sobotky, symbolický pád Bohuslava Sobotky z okna Strakovy akademie. Takže v tomto smyslu jsem ten bonmot vypustil, protože vím, že lidé volají potom a že si hrozně přejí, aby se něco už změnilo a zároveň vidí, že se pořád nic neděje, že jsou z toho frustrovaní, že ta situace se nemění, naopak, že ten systém se nám v podstatě směje do tváře. Tak jsem si řekl, pojďme teda zkusit zaútočit těmi legálními prostředky, které máme na tu současnou naši vládu a to jsou ty volby, které máme k dispozici, ve které sice mnoho lidí už nevěří, ale přece jenom viděli jsme to v těch okolních zemích, že v době té imigrační krize skutečně i ty volby můžou něco trochu změnit, protože na Slovensku uspěl Kotleba, v Rakousku se s největší pravděpodobností stane prezidentem člověk z národně konzervativní strany. V Německu posiluje AFD a tak dále, takže toto budou vlastně první volby v České republice od té doby, co začala ta imigrační krize a proto si myslím, že je tady nějaká šance na úspěch těch stran, které se proti té krizi vymezují. A každý úspěch takové strany bude znamenat neúspěch Bohuslava Sobotky a v tomhle smyslu to může být nějaké symbolické jeho vyoknění. No, v tomhle smyslu chci pozbudit lidi, aby neházeli flintu do žita, aby při těch volbách skutečně využili toho svého hlasovacího práva a aby volili ty strany, které říkají to, co si oni myslí, protože může to vyjít. Já neříkám, že to vyjde. Já si umím představit, že ten systém má páky, jak falšovat volby, jak se udržet u moci a podobně, protože v tom Rakousku jsme to také viděli, že se tam ty volby falšovaly. Ale může to vyjít a proto bych se snažil všechny pozbudit, aby nejezdili nikam na nějaké chaty, chalupy a aby šli volit a aby tam hodili ten volební lístek. Přesně tak. Aspoň ten pátek, protože to začíná ve 2 hodiny, že jo? Takže já bych byl spíš proto, aby šli teda, pokud můžu doporučit a pokud ti lidé si mohou vybrat, tak aby šli volit spíš ten druhý den, protože já se obávám toho, že když je tam ta volební urna přes noc, tak někteří mají pocit, že tam mohou něco a často toho můžou takto zneužít. Takže já radši všem doporučuji, aby šli volit až ten druhý den, čímž se nějak snižuje to riziko, že by se s těmi hlasovacími lístky nějak manipulovalo. To je fakt, no. Ono totiž v tom Rakousku mě překvapila i ta antikampaň po těch výsledcích voleb, kdy vyhrál ten Van der Werlen, tak jak se tady vytvářela ta hysterická antikampaň, že tam všechno dobře dopadlo a jak vlastně ty námitky na možnost, že ty volby byly zfalšované, se reagovalo opravdu popůzeně a hystericky, že to tak nemůže být pravda. Ale 14 dnů nebo 3 týdny, najednou je to pravda. Dřív to bylo skoro jako konspirace, že co si zase vymýšlíme, jo, ale najednou to byla pravda, najednou se to prokázalo všechno, protože v některých okrscích volilo až 400 nebo 350% lidí, jo, a takovýhle. To už opravdu udělali boty, jo, nehledě k těm korespondenčním hlasovacím místkům samozřejmě. Ano. Tady se ukazuje, že ten systém nebo ty režimy ve všech těch zemích evropských, že jsou opravdu pod velkým tlakem a že trošku hrají vabank, že sami se nejsou jistí, ti elitáři se nejsou jistí tím, že ustojí tu situaci. Oni mají nějaký dlouhodobý plán a vědí, že ten plán je neslučitelný se zájmy těch obyvatel, takže oni také nevědí, jestli se tam udrží a proto se snaží ty věci zrychlovat a dělají přitom různé boty a různě mění ta rozhodnutí, protože
snaží reagovat na tu situaci, která se vyvíjí různě a dramaticky a je každý týden jiná, takže tím chci také vlastně pozbudit lidi, aby to nevzdávali, protože ten náš nepřítel, i když má všechny ty kontrolní mechanismy a má ty nástroje, jak se u té moci udržet, tak přece jenom je nervózní, protože hraje o čas a ví, že se mu ten čas zkrátí. Oni mají exekutivu, oni mají v rukou legislativu, oni mají represivní složky, oni mají média, oni mají peníze, takže opravdu proti tomu se velmi těžko bojuje. Velmi těžko, no ale zase na druhou stranu, když by lidé vyšli do ulic v nějakém masovém měřítku, tak samozřejmě to je něco, co žádné tady ty věci, které se jmenoval, nezastaví. A oni to vědí a oni se toho samozřejmě bojí. S tím Sobotkou, k tomu mám ještě dvě poznámky. Jedna, která, že poslanecká sněmovna se nachází v přízemí, takže bohužel tam by to vyopnění šlo velmi nesnadno. A druhá poznámka to je, jak s těmi figurkami voodoo, jo? Jak se dělalo s těmi figurkami, a aby ten člověk byl nějakým způsobem zdravotně poškozen tím, že se ta figurka bude nějak poškozovat, tak jestliže se vyhodí figurka z okna, tak třeba by to mělo ten týž efekt. Že by to bylo něco jako vynášení morany, že bychom, že bychom vyhodili Bohuslava Sobotku slaměného někde z mostu do Vltavy. No, oni vyházeli totiž Merkelovou. Něco podobného jsme vlastně dělali, to je pravda, naši členové v Plzni tak to vynášeli Angelu Merkelovou a házeli jí do řeky a teď se přiznám, že nevím, co protéká Plzní. No škoda, že ji neházeli třeba do Vltavy, protože to ústí do Labe a ona by třeba do toho Německa se i dostala, jo. V článku Svobodného fóra, pojednávajícím o otevření zastupitelství Doněcké lidové republiky v Ostravě v České republice v souvislosti s Nelou Liskovou, národní domobranou, si byl také jmenován jako kolega extrémista stíhaný neonacista. Tyto komentáře na tvou osobu jsou takovým českým folklorem, bohužel. Nudno dodat, že v tom nejsi sám. Hodláš nějak postupovat proti této novinářce, protože to narážím na tu záležitost, kterou si jmenoval, nebo na co si poukázal ohledně toho systému, že si nebudeš nechávat líbit určité věci. Z principu. Jo, já jsem to někde napsal na Facebooku. Jednak jsem říkal, že teda podáváme žalobu na ministerstvo vnitra za ty zprávy, ze kterých pak jakoby ti novináři mohou čerpat a mohou se na ně odkazovat, že když už to teda napsalo ministerstvo vnitra, tak proč by to nemohli napsat oni. Ale tohle je ještě speciální případ, protože zvlášť tady ta redaktorka opakovaně používá výraz neonacista nebo nácek. To je prostě něco, co je přes čáru, já vůbec nechápu, kde může brát tu odvahu něco takového opakovaně publikovat, a právě proto, aby si to ti novináři příště rozmysleli a aby psali o nás s rozmyslem, když už nás teda tolik nenávidí a nesnáší, tak aby aspoň se drželi nějakých zásad nějaké novinářské etiky, tak proto exemplárně určitě podáme nebo podnikneme nějaké právní kroky vůči této konkrétní redaktorce, protože tohle si nemůžu nechat líbit. A je to způsob, jakým se útočí samozřejmě na naši stranu a útočí se tímto způsobem i na tu národní domobranu, kterou jsme sice jakoby založili, ale kterou jsme zároveň i věnovali veřejnosti, takže dnes už to není organizace, která by byla spojená s národní demokracií, dnes je to apolitická organizace, ale samozřejmě v té snaze co nejvíce jí očernit, protože i ona je samozřejmě pro ten systém nebezpečná, tak se používá kdeco. Včetně toho, že se to dává do souvislosti se mnou a takovým způsobem pak oni chtějí jako vrhnout špatné světlo na tady tu, já bych řekl, bohulibou činnost, jako je zakládání domobranických oddílů a jako je to, co dělá Marko Brtel a František Kryča a Nela Lisková, a speciálně Nela Lisková, já jí obdivuju, co se jí podařilo nejenom dlouhodobě v té národní domobraně, jak vystupuje, ale i tady ten, řekl bych, mistrovský kousek s tím zastupitelstvím Německé lidové republiky. To je podle mě skvělý úspěch a samozřejmě ten systém se toho velice bojí, takže se to snaží co nejvíce dehonestovat a využívá k tomu i to, že jí vlastně takto pomlouvá i skrze moji osobu teda. Já jenom ještě bych doplnil jednu věc, že jak ze setrvačnosti se právě spojuje národní domobrana s národní demokracií,
Čož jsme byli svědky i v té tebou zmiňované výroční zprávě o stavu extremismu, kde se píše hodně o národní domobraně v souvislosti s národní demokracií a dokonce se tam používají takové termíny, jako že je to naše domobrana ve smyslu jako patřící naší politické straně, tak to samozřejmě není pravda, je to zase účelová dezinformace, která má poškodit celou tu aktivitu. A abych právě doložil, že to tak není, že to není nějaká moje národní domobrana, jak jsem zase v nějakém jiném článku četl, tak já musím říct, že jsem vůbec nevěděl o tom, co se Nele podařilo. Já jsem se to dozvěděl vlastně až z těch nezávislých médií, které o tom psali. Vůbec jsem netušil, že nějaká taková iniciativa se tady připravuje a že je něco takového v plánu, takže jsem tím byl jako příjemně překvapen. Někde jsem to jenom na Facebooku okomentoval, že to teda vnímám jako husarský kousek, který se Nele povedl. Takže já skutečně s národní domobranou nejsem nějak propojen žádnou pupeční šňůrou, nebo národní demokracie s ní není propojena nějakou pupeční šňůrou. Je to věc, kterou jsme sice avizovali, vyzývali jsme k zakládání domobraneckých oddílů a v tomhle smyslu jsme splnili takový slib voličům, což rád teda zmíním, protože ačkoliv jsme neparlamentní strana, tak jsme vlastně jeden slib daný lidem splnili, protože jsme řekli, že pokud vláda nepřistoupí k tomu, aby domobranecké oddíly nějakým způsobem podpořila, tak k tomu vyzveme my. A nejenom, že jsme k tomu vyzvali, ale pomohli jsme to i nějak organizačně a metodicky tohle rozjet. Takže v tomto je to úspěch a je to s námi spojené. Ale zároveň, abychom to celé dílo nepoškozovali, tak jsme to odpoutali od té naší strany a udělali jsme z toho takovou apolitickou organizaci, takže dnes v těch domobraneckých oddílech jsou lidé z různých politických stran a tak dále. Takže já dnes vůbec nevím o tom, co Národní domobrana dělá. Dnes jsou to vlastně dvě nezávislé organizace a nikdo mě nemůže podezírat z toho, že bych skrze Národní domobranu se snažil něco ovlivňovat, nebo že byla nějaká prodloužená ruka naší strany. A právě na tom, že jsem vůbec ani netušil, že tady je nějaká návštěva na Donbasu a nebo tady ten poslední krok, který se zmiňoval, tak to právě dokazuje, že v tom nemáme žádné prsty a že to jsou věci, které se dějou nezávislé na nás. Dokonce domobrany jsou naprosto standardním nástrojem. Domobrany jsou například v Mexiku, domobrany jsou i v Itálii, v souvislosti s tlakem uprchlické krize. Domobrany jsou samozřejmě i na Ukrajině, odkud si právě domobranci, včetně Nele Lidskové, přivezli zkušenosti do České republiky s ohledem na domobranu. Takže domobrana je naprosto standardní demokratický nástroj v případě, kdy represivní nebo řekněme policejní nebo armádní složky nejsou schopny ochránit obyvatele. No, takže vůbec to není žádné paramilitaristické sdružení a tak podobně. Není a hlavně i historicky domobrana byla vždycky a všude, v každé zemi vlastně něco takového existovalo, jenom se to různě jmenovalo, takže to není nějaký výmysl a není to žádná extremistická činnost, je to něco naprosto přirozeného, že vlastně každý si hájí ten svůj nejvlastnější domov, který má, takže na té úrovni té obce, že vznikají skupiny lidí, kteří když mají pocit, že armáda a policie nestíhá, tak to je nejpřirozenější lidská vlastnost. Bylo to tak odjakživa, co běží lidské dějiny. Existuje sudetoněmecké krajanské sdružení v Čechách, na Moravě a ve Slezsku. Včetně tohoto spolku stojí tříčlenný výkonný výbor Wolfgang Habermann, Tomáš Pecina a Jan Šinágl. Jde samozřejmě o stále vzrůstající snahy o prolomení Benešových dekretů s čárou 25. února 1948 a znovu otevření otázky vracení majetku sudetským Němcům. Měli jsme tu i výrok předsedy Senátu pana Štěcha v Terezíně, který pojmenoval věci tak, jak skutečně byly. Nehovořím už ani o návštěvě ministra kultury za ANO Daniela Hermana v sudetoněmeckém Landsmannschaftu. Pokud by národní demokracie vyhrála volby v tom smyslu, že by překročila těch 5% volitelnosti do sněmovny parlamentu. Jak byste proti těmto snahám postupovali, jaké aktivity byste vyvíjeli s cílem zamezit těmto vlastně zrádným tendencím? No, nevím, jak bychom postupovali třeba proti tomu občanskému sdružení, které se tady zmiňoval. Já si přiznám, že
sleduju jeho činnost a úplně přesně nerozumím. Samozřejmě jsem zaznamenal v médiích, protože už se to vleče několik let, tak jsem zaznamenal občas nějaké zprávy, ale nerozumím přesně, co je jeho smyslem a cílem a posláním. Takže jak bych třeba vůči tomu postupoval, to nedokážu říci. Já jenom ocenit Tomáše Pecinu jakožto člověka znalého práva, který úspěšně hájí řadu lidí, kteří se dostali pro své názory nepohodlné tomuto režimu do vězení a podobně. Takže pro mě Tomáš Pecina je dobrý právník, ale tady ty jeho aktivity bych nějak nerad komentoval, protože o nich moc nevím. A co se týče pohledu národní demokracie na Benešovy dekrety a podobně, tak samozřejmě ten náš postoj je takový, že to je věc, která je neměnná, historicky daná a nepřipadá v úvahu nějaká jejich revize nebo revize toho poválečného uspořádání a podobně, takže to je jediné, co bych k tomu v tuhle chvíli řekl. Zeptám se tě na otázku ohledně Turecka, proběhl tam samozřejmě false flagový puč, respektive puč pod falešnou vlajkou, zorganizovaný Erdoganem, teda ten největší názorový proud se k tomuto kloní a i situace, která potom pokračuje, tomu nasvědčuje, vys jeho čistky, výjimečný stav, podobně jako ve Francii a tak podobně. Co si myslíš o bezvízovém styku Turecka a potom dále i Ukrajiny? Jedná se o otvírání, nepřímé otvírání východní stezky pro nový import migrantů právě do Evropy. No nepochybně, protože takto jsme to vnímali už před několika měsíci, kdy se o tom začalo mluvit. A to, co se děje, tak jenom nasvědčuje tomu, že přesně tak to je to zamýšlené. Takže já si myslím, že oni se snaží, myslím tím ty elitáře, oni se snaží hledat způsoby, jak docílit toho svého plánu. A když to nejde úplně ideálně přes ty hranice, tak jak to dělali před rokem, protože prostě ty země zcela přirozeně si začnou ty své hranice bránit, tak se to snaží obejít tady tím způsobem, že vlastně skrze takové vyfingované pasy budou ty imigranty sem lifrovat a bude vše jakoby kryté a bude to vypadat, že je to všechno v pořádku. Ale nemám nejmenších pochyb o tom, že tím záměrem je dostat sem co nejvíce lidí a co nejrychleji a tak, aby se v podstatě proti tomu nikdo nebouřil a nemohl proti tomu nikdo nic říci. Protože když to dělali před rokem přes hranice, tak samozřejmě některé neposlušné země tam postavili plot a svým způsobem tomu trochu zamezili, takže tohle je způsob, jak to obejít a udělat to nějak efektivněji. Tak a poslední otázka, na kterou se tě zeptám. Proč si myslíš, že by lidé měli v podzimních krajských volbách volit národní demokracie? Co vlastně inovativního nebo za co bojujete? Vy jste vlastně víceméně konzervatisté, tak ten výraz inovativní je nepříměrný, ale co vlastně přinášíte jako témata, kterými byste chtěli oslovit co největší spektrum vašich potenciálních voličů? Tak já myslím, že když bych měl říci, proč by měli lidé volit zrovna národní demokracii, pokud si budou vybírat z těch, řekněme, protiimigračních stran a proč by neměli volit třeba nějakou naši stranu konkurenční, tak si myslím, že by tak mohli učinit, protože my nejsme stranou monotematicky zaměřenou, že bychom vlastně kritizovali islám a celá naše politická činnost by se točila kolem té imigrační krize, jakkoliv je to teď v podstatě nejdůležitější téma, ale samozřejmě my jako národní demokracie máme program, ve kterém myslíme na celou škálu témat a otázek. Takže tam si každý najde to, co potřebuje, to, co se mu líbí. Můžete se na našich webových stránkách na ten volební program podívat a jsou tam přesně takové ty věci, které napadnou každého normálního člověka, který má zdravý selský rozum. Takže jsou tam takové věci, které se týkají ekonomiky, jsou tam věci, které se týkají rodiny a je to tak, že jsme prostě konzervativci, takže nevymýšlíme nic nového. Ale jsme spíš pro takový ten zdravý rozum a návrat ke kořenům, protože to je nějaká záruka stability té společnosti. Takže to je jedna věc, proč by lidé měli volit národní demokracii. A druhá věc, proč by měli volit národní demokracii a ne třeba nějakou jinou konkurenční stranu, tak je proto, že já mohu garantovat, že my máme čisté úmysly, že nám nejde o to dostat se nějak k nějakým korytům a zajistit se finančně a svoje rodiny a rozdělit se nějaké funkce,
ale že jsme s lidmi, kteří opravdu mají touhu upřímnou něco změnit v této zemi a vrátit věci do pořádku. A rozhodně nejsme nějakou prodlouženou rukou nějakých kmotrů, kteří se snaží svést se na tom tématu, které je teď módní, a vlastně zajistit si zase na několik let to, že se přisejou na nějaký státní rozpočet a tak dále. Nejsme stranou, která by byla placená ani někde ze zahraničí Putinem, jak je nám často podsouváno, takže což se projevuje i v tom, že skutečně my nemáme žádný velký rozpočet a půjdeme do těch voleb s tím, že co si neuděláme na koleni, tak v podstatě nemáme, což ukazuje, že jsme strana opravdu v tomto ohledu čistá, která nemá nějaké postranní úmysly a nejde nám o nějaký osobní prospěch. Tak, Adame, já ti moc děkuju, že jsi si našel čas na náš rozhovor a doufám, že se před podzimními krajskými volbami na Svobodném vysílači uslyšíme ještě jednou. Vítku, já moc děkuju za ten prostor, který jsi mi dal, a děkuju posluchačům, že to vydrželi až do konce, a těším se, že se ještě na vlnách Svobodného vysílače potkáme před volbami, jak jsi řekl. Já myslím, že to pro posluchače nebylo tak zase problém vydržet až do konce, takže... Tak jo, tak Adame, moc ti děkuju. Děkuju, dobrý večer a dobrou noc. Poslouchali jste rozhovor s předsedou strany Národní demokracie Adamem B. Bartošem a zároveň s přáním příjemného poslechu dalších pořadů na Svobodném vysílači se s vámi ze studia Tapin Radio loučí Vítek. Hezký zbytek dne.